Takže mám tady malinkatý pokračování, jenom co se týče baterií, to k tomu vlastně taky patří, jo. A to, že se to tady v Čechách jako nepropočítává, tak to se asi nedopatří. Samozřejmě mám tady na internetu pár lidí, kterých jsem donutil zamyslet se, rozmyslet se, jo, a pár lidem už došlo, že to, co jsem tvrdil, že prostě, že když spočítáte, na kolik vás vyjde nabití 1 kWh, když to rozpočtete pak na životnost té baterie, takže to je prostě na prd, že jo, že prostě, že to stojí ranec potom. Takže pár lidí jsem pak donutil zamyslet se, že vlastně ty LTO baterie, ty lithium titanát nebo lithium titan, nebo jak se to jmenuje, LTO prostě, LTO baterky, které mají 30 000 cyklů, tak ty jsou vlastně mnohem lepší volbou než nějaký lionky nebo lipolky nebo jakýkoliv jiný. Takže když si vezmete, že v té sestavě, kterou já jsem navrhnul, dejme tomu, že by to bylo těch 100 kW, že by tady vycházelo 2000 A, jo, tak někomu to přijde jako, že to jsou obrovský proudy, jo. Ale když si vezmete, že jeden ten článek má, já nevím, 2,9 V, jo, ale a 40 A a zvládne 10C, tak to je 400 A, jo, nabíjecí proud i vybíjecí. To znamená, že když ten článek vlastně dáte pětkrát vedle sebe, jo, když dáte pět těch článků vedle sebe, tak v tu chvíli už máte prostě článek 2,3 V, který zvládá 2000 A, jo. Prostě to jsou takovýhle válečky, jo, tak asi takhle dlouhý. Prostě necháte si na to jenom udělat na CNCčku prostě ty propojky, jo, z takhle tlustýho hliníku a houby zle, jo. Takže pak je počítat taky s tím, že k takhle silný elektrárně, když chcete jakoby vyrovnávací kapacitu, jo, která prostě aspoň vám teda jako sežere ty špičky, takže pak jako, že pak to stojí nějaký peníze, ale je nesmysl kupovat lionku nebo lipolku, která vydrží 6000 cyklů, když si můžete koupit baterii, která vydrží 30 000 cyklů, jo, takže když pak si jdete pořizovat takhle velký systém, kde máte opravdu těch 20 MPPTček a kde opravdu na výstupu je opravdu třeba 2000 A, tak prostě je dobrý počítat s tím, že k tomu potřebujete baterii, která prostě těch 2000 A zvládne. A jak říkám, stačí vzít pět článků, dát je paralelně, v tu chvíli máte dobíjecí kapacitu 2000 A, abyste měli jistotu. Ono, když vám to vyjde, já nevím, třeba na 2100 A, tak tam přihodíte ještě jeden, to znamená, že budete mít šest těch válečků vedle sebe, ty válečky zapojíte do série, připojíte k tomu balancer a máte baterku, která zvládá se dobíjet vlastně při nulové kapacitě, to do ní můžete prát 10C, jo, to znamená, když ta baterka by vyšla 48 V a abych nekecal, 4x 2000, moment, teď jsem se v tom výpočtu zamotal, a dáte tam pět článků na 40 A, to znamená, to je 200 A hodin, plus ještě jeden, to je 240 A hodin, jo, takže vlastně získáte baterii 48 V, 240 Ah. Pak teda jeden ten článek stojí asi 1500, když jich kupujete takovýhle množství, tak se dostanete třeba na litráka za jeden, to znamená, že jeden ten článek vyjde, když jich tam je 6, to je 6000, a 6000 jich máte v řadě, jo, takže a potřebujete jich, myslím, na 12 V to vycházelo jich 5, takže to je 30 000 plus krát 4, to znamená 120, plus nějaká skříň, plus nějaký provedení, nějaký dráty, nějaký měniče, to znamená třeba 200 000
200 tisíc dáte za obrovskou skříň, prostě, ve které budou válečky propojené prostě obrovskými hliníkovými plechama. Jo, takže třeba, kdyby vám to někdo vyrobil jako nějak hezčejc, tak třeba 250. Jo. Takže ale takováhle skříň prostě, takováhle skříň s takovýhlema válečkama, jo, když si to vezmete, tak do té skříně rovnou povedou prostě rovnou tyhle ty měděný pásy povedou rovnou do té skříně s bateriema, nebo s tou baterií, jo, s těma LTO bateriema, a vy víte, že jste si to pořídili prostě na tu baterii na 30 000 cyklů a ne na 6 000 cyklů. To znamená, z pohledu návratnosti nebo z pohledu investice je to vlastně mnohem lepší řešení, protože vlastně pak ten jeden cyklus, to jedno nabití té baterie, pak stojí vlastně malinký peníze. Jo? Takže tady není o čem diskutovat, jsou to prostě investiční výpočty a je to jednoduchý. Chci to rychle, honem hned, neřeším návratnosti, potřebuji to hned zmatlat, jdu, naflákám na střechu panely, jak to vyšlo, dám tam měniče, jak to vyšlo, dám tam prostě autobaterie, jak to vyšlo, je mi jedno, jak to funguje, jak to sbírá energii, hlavně, že to nějak funguje, jo, takže to tam takhle zmatlám, honem, jako, ale furt to berte tak, že to je prostě jako řešení, jako teď jsem si udělal provizorku a teď bych měl přejít jako na ten level, kdy to jako funguje jako poctivě, jako kdy to je opravdová investice a kdy mi to tady nepřišel zmatlat, jo. Takže já se divím, že v České republice třeba ještě někdo nezačal nabízet k fotovoltaice prostě tyhle ty LTO baterie, tyhle ty skříně obrovský, ve kterých když otevřete, tak tam jsou, by tam byly všude ty válečky nacpaný, jo, ty LTO, protože jsou z pohledu investice vlastně suproví. Sice zabírají místo, proto jsou jenom v pár druzích automobilů a jenom v pár druzích motorek nebo elektroskútrů a koloběžek, ale co se týče domu, tak jako není snad asi o čem diskutovat, že jo? Protože jestliže nabíjíte Lipolku za korunu 80 na kilowattu a LTOčko budete dobíjet za 30 halířů na kilowattu, tak vlastně není o čem diskutovat a je jenom o tom jako mít ty peníze na to, když si to budete pořizovat, že jo? Takže když tady v tomhle řešení ušetříte na těch MPPTčkách a nebudete koupat Victron, který stojí 17 000, ale koupíte něco levnějšího, který stojí, no, nekoupíte si, já nevím, 20 měničů od Victronu, který stojí 17 000, ale koupíte si 20 od nějaký jiný značky, který stojí, já nevím, 6 000, tak prostě jste v tom scénou úplně někde jinde a pak vlastně si můžete na to konto pořídit takovouhle kvalitní baterii. A je tady spousta firm, které nabízejí fotovoltaiky, ale furt to je jako, furt se bavíme o investicích, bavíme se o tom, jak to pak funguje, jak je to seštelovaný. Tady se spousta lidí snaží ty systémy prostě vypiplat podle sebe, jo, aby jim to fungovalo. Je tady spousta lidí, kteří to vyvíjejí, ale nesednou si k tomu od základu a neproberou celou tu problematiku od A do Z. Jo, takže já chápu, že v Brně netrápí nikoho sníh, protože v Brně zasněží na Vánoce, tam se lidi jako v Praze zaradujou, jako že je sníh, jo. Ono jim to druhý den roztaje a jako je po sněhu, jo. To jako já jsem z Liberce a pamatuju si jako dost reportáží o tom, jak v Praze napad sníh a jak to tam bylo velký halo, jo. Ale já jsem tady prostě z Liberce a tady prostě napadne 30 čísel sněhu a jsou tady do jara, jo. Takže a na těch střechách to prostě tady začne chumelenice a tady týden chumelí, pak to roztaje, pak začne zase chumelenice a pak to zase roztaje. Takže tady jsou úplně jiný podmínky pro provozování fotovoltaiky než prostě někde v Brně nebo někde v Praze, jo. Takže jak říkám lidi, zamyslete se, promyslete si to
A jak říkám, tyhle ty vodiče mají víc přímo do skříně s obrovskou baterií, která prostě zvládá ten obrovský proud do sebe namlátit a vlastně nevím, co bych tomu tak nějak dodal. Takže přemýšlejte, rozmýšlejte a já doufám, že se na to vrhnete a že si někdo tady v Čechách konečně udělá pořádný kvalitní systém, který mu vydrží desítky let bez nějakých větších servisních zásahů.